Dobře, dneska je pátek. Dneska nevyšlo mnoho video a dneska jedu pryč z domu. Můžu prohlásit, že tohle to je nejlepší zmrzlina na celém světě. No, vím, že tenhle ten daily vlog byl trošku kratší, ale neměl jsem moc materiálu za prvý a za druhý dělal jsem to pod takovou menší časovou tísní, protože už je za chvilku 6:30 a já ty videa chci vydávat v 8, pokud mi to vyjde, takže... Tady je ten menší problém. No i tak doufám, že jste si video užili. Ohodnoťte video patřičným palcem, popřípadně napište do komentářů nějaká moudra a u dalšího videa čau a alo, mrzí.